Harfa patří k nejstarším nástrojům na světě. Od chvíle, kdy člověk brnknul na tětivu svého luku, aby doprovodil svou píseň, od toho času provází harfa člověka a jeho píseň na cestách, sdílí s ním radosti i strasti a chvíle slavnostní. Musela však uplynout staletí, než se z malého drnkacího nástroje stala nástrojem koncertním. Zásluhu na zdokonalení harfy má i český hudebník, skladatel a harfenista Jan Křtitel Krumpholz. Se svým přítelem Felixem Nádrmanem vložili mechanismus do dutého sloupu, podstavce a krku a Sebastian Erard, slavný pařížský nástrojař, prý právě na popud Krumpholzův konstruuje sedmipedálovou harfu. Teprve tímto zdokonalením, které umožňuje přeladění jednotlivých strun během hry až o jeden celý tón. Teď se na to podíváme. Tak teprve tím se harfa stává nástrojem rovnocenným třeba klavíru. A teď si poslechněme, co všechno je v možnostech nástroje. Jan Křtitel Krumpholz pocházel z hudebnické rodiny. Matka hrála na harfu, otec byl výborný hoboista, harfě moc nepřál. Nedala se totiž použít ve vojenské kapele. A tak se mladý Jan Křtitel učil na nástroje praktičtější. Na violu, housle, lesní roh a hoboji. Ale když se otec vydal s hudbou francouzského pluku do Paříže a vzal 17-letého syna sebou, učil se Jan Křtitel Krumpholz v Paříži u Simona Hochbruckera na harfu, kterou měl nejraději. Ve 30 letech se Krumpholz rozhodl pro koncertní kariéru a vydal se do Vídně, kde působil i jeho bratr Václav, violista a blízký přítel Beethovenův. Krumpholzova hra se velmi líbila i Josefu Haydnovi a přijal ho do orchestru hraběte Esterházyho. Krumpholze ale stále přitahovala Paříž. Harfa byla u dvora i ve šlechtických kruzích velmi oblíbena, a tak český harfenista koncertuje a také učí. Vychová i budoucího profesora hry na harfu pro pařížskou konzervatoř, Felixe Nádrmana mladšího, syna pařížského nástrojaře. Thank you.
Paříži, ale v Avignonu. Nezavedu nás sem Krumholců v života běh, ale jeho hudba. Avignon, tam je skvor, tam na mostě všichni tanší. Avignon, tam je skvor, tanší celý Avignon. Všimli jste si, jak se téma Krumholcova koncertu a tahle jeho francouzská písnička sobě podobají? Jak se písnička do harfového koncertu dostala, to nevíme. Ale v hudbě to zase taková zvláštnost není. V Mozartových skladbách najdeme citace českých lidových písní, třeba Měla jsem holoubka, nebo Hořela lípa hořela a já jsem chudý poustevník, a nebo že by snad melodie z Figarovy svatby a kouzelné flétny naopak zdomácněly v lidových písních? Možné je obojí. Tenkrát ve století 18. se totiž muzicírovalo všude. Ve městě i na venkově a Mozartovy árie zněly i z kůrů venkovských kostelů. A později ve století 19. se citace lidových písní dostaly dokonce do programu některých skladatelů a získaly tak hlubší myšlenkový význam. Faktem je, že Jan Křtitel Krumholc ve Francii žil, jeho žena byla francouzka. Jak a kde tu písničku slyšel, to už se dneska nedovíme. A avignonští možná dodnes netuší, že jejich písnička má své místo ve slavném harfovém koncertu. Proč se tančilo v Avignonu na mostě? A kdy se tam tančilo? A proč je mostu jen kousek? Všechny tyto otázky patří do příběhu té veselé písničky. Avignon leží na řece Róně. Ta je v těchto místech už moře nedočkavá, široká a dravá, zvlášť na jaře. Dřevěné mosty, a ve 12. století se jiné nestavěly, končily většinou v jejím proudu. Voda je vzala. Po jedné takové povodni se avignonskému ovčákovi Benezet se jmenoval, zdál sen, nebo byl obdařen vnuknutím. Poslechl hlas, který ho vyzýval ke stavbě mostu z kamene. Avignonští si mysleli, že se pomátl, ale když viděli, že ovčák staví a že to jde, přidali se a za 10 let postavili most společně. Byl sice tak úzký, že po něm mohl projet jen jediný jezdec na koni, ale po téměř kilometr dlouhém mostu se dala Róna přejít. Vydržel téměř 5 století.
Až v roce 1699 ho Róna zdolala. Zbyly z něj 4 oblouky a písnička. Most už pak nebyl nikdy dostavěn. Co s mostem, který nikam nevede? No, aspoň si na něm avignonští zatančili. Avignon, tam je spontán, na mostě všichni tančí. Avignon, tam je spontán, tančí celý Avignon. Nyní tančí takhle. A pan zase takhle. Avignon, tam je spontán, na mostě všichni tančí. Avignon, tam je spontán, tančí celý Avignon. Dance en rond. Skočme si do kola, řekli bychom u nás. Francouzsky se kolo do kola nebo v kruhu řekne rond. A rondo je také obchůzka nebo píseň k tanci, který se tančí do kruhu. A z toho potom vznikl název hudební formy, ve které se hlavní téma vrací v jakémsi kruhu. Rondo. A k čemu se vracel Jan Křtitel Krumholz v rondové větě svého harfového koncertu? No, právě k naší písničce. Ale teď ke které? Co myslíte? Citoval Jan Křtitel Krumholz ve svém harfovém koncertu půvabnou jeho francouzskou písničku anebo temperamentní polkovou písničku z Prácheňska? Kdo ví? Aspoň si můžete vybrat. Křtitel Krumholz zůstává do konce svého života v Paříži. Francouzská revoluce donutila všechny oblíbence královského dvora k útěku z Francie. Do Anglie odjíždí Jan Václav Stich, klavírista Jan Ladislav Dusík a s ním i Julie, mladá Krumholzova žena, jejíž hru si velmi oblíbila královna Marie Antoaneta. Jan Křtitel Krumholz zůstává v Paříži sám, se svou harfou, žáky, a dílem, které patří k cennému fondu harfové literatury.